Matrace Grossmann. Kvalita pro váš zdravý spánek. Vyrábíme matrace s důrazem na precizní řemeslné zpracování a nejvyšší kvalitu. Naše ruční výroba a vlastní šicí dílna nám umožňují kontrolovat každý detail. Nabízíme široký sortiment matrací a produktů pro zdravý spánek, přičemž používáme pouze zdravotně nezávadné a kvalitní materiály. Součástí každé matrace je potah z aloe vera, který je zahrnut v ceně bez jakéhokoliv doplatku. Díky individuálnímu přístupu ke každému zákazníkovi vyrobíme i atypické rozměry na míru bez příplatku. Sledujeme aktuální trendy a neustále inovujeme naše výrobky, abychom přinášeli maximální komfort a pohodlí. Spokojenost zákazníků je pro nás na prvním místě. Nabízíme komplexní servis služeb a záruk. Zaměřujeme se na zdravotní, ortopedické a antibakteriální matrace, které poskytují optimální podporu těla a maximální pohodlí. Používáme pouze kvalitní a zdravotně nezávadné materiály, jako jsou studená pěna, přírodní latex, kokosová deska nebo pružiny Bonel. Každá matrace je vyráběna s precizností a pečlivostí v naší vlastní dílně, kde dbáme na nejvyšší standardy kvality. Nabízíme široký sortiment matrací, možnost výroby na míru bez příplatku a profesionální poradenství. Doprava po celé České republice je u nás zdarma. Vyberte si matraci, která vám zajistí zdravý a pohodlný spánek, na který se budete každý večer těšit. České matrace Grossmann. Kvalita pro váš zdravý spánek.